V důsledku vydatných dešťů, které v druhé polovině dubna tohoto roku zasáhly Jižní Moravu a v důsledku rozvodnění řeky Moravy a Dyje, byla původní trasa cyklovýletu regionu Podluží a mikroregionu Hodonínsko 2 dny před zahájením změněna. Původně se mělo startovat v Lanžhotě, ale nakonec se startovalo ve Starém Poddvorově. Organizátory to však nezaskočilo. Kdo cyklovýlet pořádal? Pořadatelé jako každý rok region Podluží a mikroregion Hodonínsko, samozřejmě spolu se sponzory Tespra a Světelsky. Dneska vlastně se tady scházejí zástupci obcí, jak mikroregionu Hodonínsko, tak regionu Podluží, starostové, místostarostové, úředníci a vlastně všichni zaměstnanci. A je to vlastně cyklovýlet společný, který vlastně představuje takové otevírání jara, sezóny. Jak těžké bylo tady toto takhle narychlo přeorganizovat? No, docela těžké, náročné, protože opravdu času jsme měli strašně malinko, takže to bylo místy i takové trošičku chaotické, ale myslím si, že jste to zvládlo a teďka se tady scházíme, takže myslím si, že to dopadne dobře a bude to super. Starosta Starého Poddvorova, pan Ivo Padalík, to viděl velmi pozitivně. Pane starosto, na poslední chvíli je start ve Starém Poddvorově. Jak pro vás to bylo složité zorganizovat? No, absolutně žádný, protože my jsme na všechny situace připravení. Takže jako když Lanžon řekl, že v podstatě jsou tam zaplavené jakoby ty cyklotrasy, které máme jet, tak jsme okamžitě řekli, že by to bereme. A je to dobré, když se spolupracuje nejjižnější obec regionu Podluží s tou nejsevernější, takže pro nás to nebyl žádný problém. Nová trasa vedla do Dolních Bojanovic přes Josefov, poté do Mikulčic a končilo se v Kosticích. Jak tradiční je tento cyklovýlet? Tak tradice už je 20 leta a s tím původním záměrem bylo, aby se zaměstnanci, úředníci, zastupitelé obcí potkali aspoň na ten jeden den při tomto sportovním vyžití, jezdění na kole a samozřejmě snažíme se budovat cyklostezky tak, aby se toho využilo a samozřejmě je to taková odpočinková akce, aby ty lidi se mezi sebou poznali, potkali se, chvilku popovídali a zapomněli na ty běžné dennodenní pracovní starosti. Jak vnímají tuto akci jednotliví starostové a představitelé obcí? Velice ráda se každý rok účastním, už je to roky, teď ani přesně nevím, kolikátý ročník máme, si uvědomuji. Jo? Připadá mi, že už minimálně 20 let na to jezdím, vždycky se na to těším. A je to hlavně možnost se setkat s ostatníma, s kolegama, starostama. A já to ještě speciálně budu mít zpěté s tím, že před rokem jsem tady zahajovala kampaň do Senátu. Nakonec to dopadlo, takže dneska to mám takové úplně za odměnu. Já se hrozně těším. Je tady spousta lidí ze všech okolních obcí a tak jako z toho regionu Podluží, Hodonínska a podobně. A těším se, že se poznáme, že se zblížíme a že si to dneska užijeme. Je strašně krásné počasí, je to úplně super. Na výlet se těším jako každý rok a je to příjemná příležitost, jako jednak spojená s nějakou fyzickou aktivitou, ale je to především příležitost potkat vlastně tady ty známé tváře, nejenom starosty, ale vždycky z těch obcí jezdí už takové ustálené sestavy, takže je příjemné a milé ty lidi, jak si vidět v takové příjemné, veselé atmosféře, takže to k tomu patří, takže to je ten hlavní smysl této akce. Potkání se s kamarádama, povykládání s kolegama z jiných, i když samozřejmě se starostama se potkáváme, to jasný, ale potkat se i s jinýma zaměstnancama o jiných obecních úřadů, podívat se. Přátelské povykládání, setkání. Takový peloton, čítající zhruba 150 účastníků, je již zodpovědnost za bezpečnost a zdraví. I tuto povinnost si starostové dokáží zařídit z vlastních řad. Pane starosto, vy jste dneska tady za složku hasičů, takže co je vaším úkolem? Mým úkolem je dodělat doprovod tady těm účastníkům všem, aby se všichni ve zdraví dostali až do cíle. Je teda pravda, že když by náhodou někdo selhával, tak já ho naložím a přivezu do cíle, takže určitě se všichni dostanou do cíle. Zdraví. Cyklistika je velmi náročná a i z tohoto důvodu byly naplánované přestávky ve vinařství nebo hospůdce, aby se účastníci mohli posilnit a občerstvit. Jaké byly pocity z trasy? Dneska to jedeme z kopce, protože jedeme z hor, jedeme z Poddvorova, jsme v Lužicích, takže cesta je výborná, zatím všechno probíhá tak, jak má, sluníčko nám svítí, takže já si myslím, že všichni jsou nadšení. Pane starosto, jak se dneska jede v takovém velkém množství lidí? Ale tak jede se dobře, já nejsem tak častý účastník cyklozávodu, takže teď jsem po 2 letech na kole, tak musím říct, že zatím teda super. Počasí je nádherné, kolektiv ještě lepší, takže já musím zatím říct, že výborné dneska. Snažím se vždycky na to jaro oprášit kolo a v podstatě zahajuji tu cyklistiku opravdu tady tím cyklovýletem. Určitě je to motivace pro mě jakoby pro sport.
Podlužácký peloton právě projíždí Mikulčicemi, kde nás krásně uvítali. Čeká nás tady ještě další zastávka a končí se v Kosticích. Když se spojí sport s prací, s krásným počasím, s komunikací a s dobrou náladou, tak je z toho super akce. Takhle 4 kilometry.